to je jenom tak, to je fakt jako na kukačku, no, že jsme tady. Jo. Já se podívám, ty hradby teď zabitý. Jo, to je Nazerk, že jo. Přesně. Tak to zase jako stejně, tady jako fakt nic neurveš, že jo. Tady je lidí, ten masakr, tyhle. Ne, 5 nás je. Jsem na portu. Jo, Bame, díky za follow. Doufám, že mě slyšíš. Ten je doma. No já už to mám zaplý. Najednou ticho, ne. Ne, nebojte, nejste tam slyšet, jestli vám to nevadí, no. Abyste si mohli nadávat. Čau, čau. Dobrý nápad. Vítejte. Ale kde jste vy teda? Jo, pojďte sem, asi to bude lepší, no.
Tak asi můžem. A který vidíte, no? To je problém. No, dobrý tady. No nic, ale... Já to zkusím. Je jich tam trošku dost, těch lidí, no. Ale mám takový pocit, že kdyby se sportu dovnitř toho hradu, tak nemůže útočit na to, co jsou na hradbách. Ja sa zdržíte odtiaľ vyhodí, keď to začne. Dobře, a máš ještě někdo místo v partě? Přemysl už si plnej? Už si Jo. plnej, tak to bych chtěl další tím pádem. Už jsme 3 grupy plné. Jo, jsme jaký plný. Lidi, jo? Jo. Sakra, teď potřebuješ partu. Škoda, že nám chybí ty dvě aliance. Se někdo hecněte a založte tam. Tady hážu když tak pro partu PvP jídlo, jo, na damage. Wow. Čerte, než to zmizí. Ještě mám 4, když tak. Tak co, nějaký taktiky, nějaké plány tady, panové? Musíme Kdo se chytat toho Zabrat poslední hrad. úspěch. Zabrat Kromě hra. vyzobávání tady po jednom. No, já si myslím, že vyplošnit, jako. Na hyenu. A jako, myslím si, že by bylo zajímavé na nějakou běžet. A jak a ten první bude komentovat, že už jsou natažení a pak to backnem a oni to vystřelí na prázdno. A jo, to je dobrý, jo. Takové Jak to, jako, bylo, jak to bylo ve Spartě? Dnes budeme umírat. Určitě bych se držel v zergu, držel bych se prostě v hluku a ne to. No, hlavně se Jo, jo, nedostahoval rozhodně, no. zbytečně. Jednu věc, víš, co bychom se měli domluvit, ať teďka nevznikne zmatek, je, že když se všichni portneme na ten Titan Reach Ruins Waypoint, řekněme, všichni wipeneme, jo? Tak prostě když se portneme na ten, jako, prostě ten point, takže poletíme všichni, já nevím, třeba doprava, jo? Jak jsme teďka tady někde, ale tam víc vzadu, jako někde tam, já nevím. Jo. Že Jo, prostě ze nepoletíme skupice, hned no. rovnou k tomu golemovi nebo něco ze skupice, a pak prostě zase poběžíme jako zerk. no, jako když, Mohli zůstat tady. ale myslím si, že když... Pardon. Ne, jako když chcípneme, víš co, tak tady se nesejdeme, jako nebo sejdeme, musíme doletět do půlky, aby jsme se museli jako dostat až sem a pak zase běžet tam. Něco v tom Taky si myslím, že když půlka chcípne, tak nemá cenu, aby tam ta druhá půlka jako nabíhala a vychcípala, když jich bude daleko víc třeba. Ne? No, že se vždycky regroupout a... Neumírejte. No bambu zhýluj, kurva. Jasně. Co jsem říkal, Jsem u ti předtím tam uhyloval kolem a ty vole před celou tím serverem. IKčka nedíluju. Musíš předvídat to IKčko. Ale možná když umřem, tak zkusit, když umřem brzo, tak zkusit velrybu. Zkusit přes tu velrybu, co teďka letí, skočit přes z ní za hradby. Takový taktiku. Jo, to je dobrá věc. No. Ale možná jako i ten první útok bychom mohli z té velryby skočit, co? Ona už Jako je pravda, letí dolů. je pravda, že no jako hele, první útok, já myslím, že projebeš čas, contribution. Znovu opakuju, jestli tady se skočíte dovnitř té verliby, nebo jestli se tam portnete dovnitř, nebudete moci útočit na bránící hráče. Můžete útočit jenom na útočící hráče. A
Aha. Já jsem vytáhl. Takže ryba nic. No jako psali to vyloženě v taktikách tady k tomu eventu, že jako je možný využít cokoliv, klidně i tu velrybu, klidně i tu kanalizaci a tyhle věci. Ale jako to se bude muset vlastně. Tam se neportneš, tam doletíš, jo? Nebo jako prostě... To ještě mají teleport, že bude furt fungovat. Hele, Aspoň teda na Koreji fungovat, jo, takhle. No, na Koreji. já To bude tady. já jsem se před chvilkou zkoušel portovat na Temple of Silavet a portlo mě to do vesnice. To tam nejde, tam už jsou tě jiné porty, tě si musíš najprv aktivovat vnútri. Chceš ten hide? Potom se tam můžeš portnout. Priamo. Pouls budeš kolovat? Nezapomeňte si Jo. taky zapnout ty kamínky na damage, jo? Jo. No jasně, to je lídr nějaký gildy. Jedlo nějaké. To chci zabít. Jo, PvP jídlo. Lepku hned, to víš jo. Víš, ale aby neuplynula tady ta jedna minuta, on potom se roztočí. Nevadí, já ho No asi, feednu, a tak všichni tady. No, myslím si, že když na nás poběží, tak bychom měli nejdřív třeba nevím, půlka lidí hodit tornádo, že jo? A potom druhá půlka mezi tím natahovat bordel. Hlavně moc nečaržujte do nich, jako jo. Prostě opatrně, cigánská férovka po jednom. Já už Neudělanou jako. Jo, Bambus City prosím tě nehýluje, ale nás. Dobrý, zkusím to. Ale tamhle je jejich guild leader. Pojďte ho, Jídlo si dejte, kdo za nemáte. 10 sekund to začíná, pojďte ho obestoupit. Jídlo. Jak na něj přibývají ty targety, kolik lidí ho má naklikli. Normálně ho pojedeme. Pocit, že to je nějaký bait, A on nás to vyportí, jo. A tak portlo nás to. OK, tak nás to... Době. Jak to, že nás Ne, to tohle ne. odbočilo? To jsem No to nečekal. Jak, jak to, že některý tam zůstali a některý to vyportili. No já jsem s random lidma jsem tady. Takže nás to portlo ven. Jste přejeli ve village. Už mám jednoho. Stáhněte se. Stáhněte se. No tam běžím za váma už, jo. A ty krávo. Už tam pojď. Nabíháme do nich, nabíháme do nich. Za váma, jdu za váma. Tady fajkuje, ale to bylo jako... Takže... Aha, se bude mít lidi rovnou na waypointu. Mezi náma jeden. Dostal se zpátky za váma, jako Máte málo HP, že běžte bokem a vyhýlíte se nejprve. hlavně máš takový tady hned, kurva. Tak kam se teda mám portovat, nevím. Ale počkej, resetneme se všichni na tom restu a poletíme tam najednou, jo? Moje skupina. Aha, super. Aha, tady na tom portu nic moc. No, neresujte se na default waypointu. No. Je to docela divoký. Default waypointu doprava. Au. Někdo mě rektí. Ale dobrý to pak, zabíjeli to. Když nebudete útočit nic, máte půl minuty imunitu, jo, takže se můžete přemístit. Chtělo by to zeskupit se, jo, jsme rozmrdaní strašně. Chtěl by za lepšího Letí nám záda. Jo, píšíme zpátky tady za váma. Ale zpátky.
Guild leader. To zvláštní na to, že bychom měli útočit na ten hrad. No, však to. No, tak Ale co ty už čekáš? mají no? To golem. tam ten golem už je, ty si děláš prdel. Jo. Nech to rozbiju tu To já bránu se, a potom jít já se dovnitř. proběhnu v Ale hajdu. počkej, za náma. Hezky, za náma. hezky. Aha, tak no. Se tady Jo, koukám tady nahoře jste. víc. Oni to mají všechno obsazení štormiteři, ty vole. Jo. Jsou ti, co brání, že? Ale tamhle zprava. Ale nějaký guildy už tam protekli dovnitř. Ale oni mají high ground, to je v píči. Oni dávají Dám insta tu na jedničku kukuru, co zase. mě zabila. Jazy, pošlete všechny do tu village. V Lineage, ty vole. No, To tak hrad co? už vaří, píčo, hezky, pěkně, pojďte. Mhm. Soule, vezmu to kanálama. Tyve, tady to ne, Tam to je z se levý nedostaneš. strany, to je z levý strany. Ne, kanály jsou z obou stran. Jo, kanál. Jo, aha. No, už to prý Ale stále. tady, Pozor. A perou se tam mezi sebou ještě. Jo, nechte je. Nechte, bacha. Tady to, co tady skáče, no. Cigánská ferovka funguje, dobrý to je. Jo. Ale tady, Oni čekají na tom waypointu. jo, to jsem posral. Zpátky, nebuďte hladový, ty vole. Tyve, ten golem tam, to si děláš prdel, ty vole. Jo. To je masakr. Jo, no, A toho oni zabrali, či jako. dobrá hra. Ne, si tam je raketa, ty vole. Ale jsme uhradem, dobrý. Jak To je zpátky pomalu, ať se neotočí. Jo, v zádech máme, jo, v zádech máme, pozor. Jo, v zádech, pacha záda. Záda. Hodně v zádech. No, běžte do nich normálně, jdem do nich. Rip. Hezky. Ale dobře se roztočil, čurák. No, jako schodě, dobře. Brzy mě jenom jednoho teda. Zpátky, nehoň toho. Vydrž mi chvilku. To nejde prostě. Pěkně. Guild leader mě vyjebal. My Pacha, jsme v zádech máme jednoho. na začátku, bohužel. To se k Ale vám, to jsme je... roztažený zase moc zbytečně. Zabít. Tam se dostaneš úplně v pohodě, nesmíš na někoho útočit. Jo, dobrý, zpátky pojďte tady, co se... Ale žádný tak- skilly nepoužívat nic, jenom prostě běžet, tam máš půl minuty imunitu. Teď je otázka, jak teda jdem dovnitř, co chceme. Hellcore, jak se tam fight. Ty golemové, ne, tam, no, Ale ten golem, mně se zdá, že to ty, čo obránil ten hrad, ho zobrali. Za náma, záda. Lebo ináč by šel donútra. No. Okay, ale nehaňte toho, negry asi jako zbytečné. Pojďme nějak dovnitř se dostat, jako. No budeme muset hlavní bránou, no. Ta kanalizace tady. Jdeme prostě, hele, pojďte do hlavní brány, jako. Potřebujeme tu contribution, jako. Jdem se tam podívat nějak někam, no. Jo, pojďte k hlavní bráně normálně. Jo. Jákava. To dáme. Natáhněte plošňáky a jdeme, vo. Ale zatím nám to Ale ten tam už rozbíjá. No, tady asi bacha. to je dobrý, ty vole. Zleva, bacha. Já už jsem s váma, paráda. Jo, A máme tady v hajdu jednoho mezi náma, jo. Jo. Pozor, kryč. Umíme taky se roztočit, vo. Tu jeden neviditelný. Tam buší do brány, pojďme. No, vyhylujte to. Nějaký jednohubky tady. Ale modráci, držte se u mě, jo. A bacha, zase jdou nám tady zleva, jo. Tady z boku. Jo, za náma. Já mám partu. Budeme je vypleskat, nebo jak? Ty mám partu. Ne, abych to našel mezi ně, jako. Dál. Pojďte normálně do toho, pojďte si bochnout do něčeho, vo, tady. Jo, pomaličky, pozor. A jak tam do té brány buší, to si děláš prdel. Jo, To vypadá paráda, fakt vidíme dobře, trošku ty vole. výše. Hezky. Plošňáky, pojďte do nich z boku, plošňáky, pojďte. Mě úplně natěšilo. Hezky, pěkně. Asi si budu muset koupit. Jdeme, hezky. Ty kokos. Ty golemové tam. Pěkně se roztočil. Ne, asi jedna kuše, a co to udělá, ty. Backněte, máme půlku lidí pryč. Jo. Nebyla jedna kuše, kamaráde. Oj. A letíme za ním. Jsem mrtvej. To malem porval. No, už mě chytli, no. Ten golem. Hele, když máme tu půl minutu,
Až oni zničí tu bránu, to kdybychom všichni chcípli a s tím štítem prošli dovnitř. To nedoběhneš tak daleko. To asi ne, no. Těm hradbám to stihneš. Ne, já Já si si myslím, že sportuju do že to Vienty. doběhneš teda. A k hradbám to stihneš akorát. Hradbám, no. Já mám teďka 20. No tak i tak. Pojďte Hele, vyndat, tady je co to tady je, jich pár. pojďte. Tady je golem, pojďme si udělat golema, ty vole, ne? Tady jsou všichni Má někdo golema. ten shooter? Můžou být někdo vyvolat? No naši lidi tady to můžou jedině udělat, že jo, ti Pěfikové. Pěfikové, pojďte tady, hladí si, kde seš. Běžím, no. Mám tady trošku problémy vzadu. A umřel jsem. Tak to někdo vyvolal. Nevím, jestli někdo našich. Jo, ale... Nahoře, jak to mastí na té bráně, jak tam drží kus toho hradu, to si děláš Ty vole. Co? Hele, ta brána padla podle mě. Jo, to už je dole, no. Ale je tady u nás golem, bacha na něj, vole. Bacha na něj a za náma je neviditelný. Dostal jsem výplesk. Bacha na toho Red 128, nebo jak to má, na 486. Ale všichni Ne. běží Jo, já si dovnitř. stíhám všímat čísel, vole. Ne, asi. Toho Red prostě, ty vole, Ale to oni teďka, pojďte, nejsme schopni Bacha, tu, ten Zerk chce... Jo, no, tady máme. nejsme schopni zabrat waypoint, jako, teďka. Dá se jít zevnitra? Vůbec. Ale 4 bychom možná mohli, tady jich je to pár. Já bych to prosvištěl, to jdem do nich. A ne, beru zpátky, není jich tady pár, jdeme do... Roztačím se mezi váma. To na válčím. Ale jo, teď mají dobře pojeli, pojďte k té 4. Jo. To škoda. Sleep, ty vole. Čtvrté. Ty vole, cože? Masakr, ty vole. To prdele. Za kill leader mě zabil. No, hele, nevím. Ale vnitř už jsou obsaděné nějaké věci. Ale pojďte zkusit v tom bordelu prostě možná všichni proběhnou dovnitř jako společně. No, jsme tady všichni? Ke stěně, k hradbám se Pojďte k hradbám, Pojďte k hradbám, pojďte se tady sejít a zkusíme to tam proběhnout. Jo. Healujte se hezky. Dejte si, zapněte Jenom normálně brány, ty. jo? Nebudeme Jo, zabíjet, tam to zapněte guardiany a poběžíme všichni guardiany. Ale počkej, tamhle kluci, vole. Ale Ososaj tam umírá, ne. Tak ale musíme... Bacha, naběhl mi za nás jeden. Už tady, Apek Au. dostal. Zdravím. Lamus, ty seš Ripple? Jo. Regroup u té brány, tam u brány, u té stěny, no. Já se nemůžu dívat. Já si myslím upřímně, že jako tady můžeme fightit do nekonečna s nima. Jako jo, no. To je dobře, aspoň se naučím PvPčko, jako. Já bych to šel... Já tam nějaký zabugovaný, já se nemůžu hejbat, to jsem se už 3krát přepotil. Taky? Jako náš cíl není tady zabít lidi, ale dostat se do hradu, ne? Tak. Já bych šel, abych... Jdem. Pojďte prostě zapněte guardiany a proběhneme to pro stěny, pak všichni. No, zkusíme to, no. Tak Jdem. jo, tak už... Tak jo, zapínáme guardiany. Zapínám guardiany, jdu a jebu na tohle. Zapněte běháky zapněte. Je to probitý? Je. Jo, může se to normálně Jsem mrtvej? proběhnout. Jsem. Tam ani neproběhneme. Stoplo. Oh. Ale zajímavá myšlenka to byla, ne? Jako rozhodně. Jo. Tak zkusili Hele, jdeme na velrybu, co vy na to? Cože? Ryba, je? Co velrybu? Jo, pojďte to zkusit, jako proč ne? Kdo Kde je ne? u observatoře? To kde je? Na velrybu se dá dostat i odsud, daleko, jakoby. ta je hodně daleko. Ale No, ta letí nahoře někde. To už je nahoře, tak nic. Co ty kanály teda, nebo co? Co jste říkal? Tam můžou jenom ti, kteří mají teleport nebo
točení s dýkama. To je až u druhního sálu. To je Ne, i z levé strany se dá projít kanálem. Stavky můžou taky přitahovat lidi, anebo se portovat na lidi. No a tam bude taky tlačenka, jako jo. To bude, no. Tady rozmázli. Zajímavé. Ale je to super, jako docela jsme něco pozabíjali, tyjo, i takhle jako... Ale to není úplně o zabíjení, víš? Já Není, vím, no. že jo, jako... Hele, ale dívej, před bránou jsou tam ještě? A jo, nemám vision asi. No. No, akorát je to daleko, no. A oni už tam mají oni tam proběhli a mají tam summoning gatey od guild, no. Restoration pointy tam mají, no, taky. Pojďme to zkusit znova protlačit. Já jsem skoro Ale já vevnitř. tam jdu běžet normálně s tou obranou. A jedu. Já hodím summoning gateu tady pod hradbama. Spíš jako jediný doběhni do prostřed a skoď to vevnitř někde, ne? To zničí, ne? To zničí hned, no. Tu na nás, bacha, kušar bude to asi. Pozor. Já jsem se bugl nějak. Škoda. Já jsem nahoře, chlapi. Od waypointu doběhnete přímo do brány. Kde jsi nahoře? Byl jsem na hradbách. Aha. Tady se dá vyskákat někde? Ne, já jsem to normálně proběhl. No a udělal jsi tam něco? Nebo... Hele, já jsem tam stihl doběhnout, zabít 2 hráče a pak jsem měl málo hapeček, až jsem se pryč. A pak jsem dostal přes to zadek. Tam to nejde doprava. Tam nic jo, není. já tady chci zabít ty lidi, co se tam snaží, víš? Dávám tady summoning gateu za ty hradby. Co, zkusíme to zrát dovnitř, nebo co? Já myslím, že bychom se měli snažit dostat. Jo. Ale půl hodiny, jako jo, ale... Jsme zase hlavní bránu, uvidíme, co to udělá. To se dáme projít. To žádnej jinak děury nejsou. Ono by to chtělo, aby tam asi Sladis někdy, nebo někdo ze Summoning Gateu proběh dovnitř, někde se schoval úplně, víš co, za barák. Budu to dělal teď Sladis, já jsem to nechtěně odklikl. Ten port asi. Běžíme, jo? Jo. Cigánská ferovka, je? Odzadu. Ty vole, hráči kraja. Kokos. To je ostrý. No, to je moc. Vevnitř si tě rozeberou. Tam je to fakt je všechno pohlídaný, všechny strany. Potřebujeme toho golema, co teďka, vidíte ho, jak nese ty díky nahoře. Ano. Jak ho spawnout. Má hook ze zadu na sobě. No, on má nějaký toho, že jo. Jo, takhle, on má hook i z boku. Já jdu hookovat. Ne, hooka na hradbu skočit, jestli si to povede. Umřu po cestě, co tam jdu, no. My ho máme ale taky, tyjo, nějak to umíme vyvolat, ale já nevím jak. Musíme zabrat tady ten point, kde je ta vlajka. A pak ho můžeš podle mě vyvolat. Potom vnitř. Dobrá. Tady vlci z Rivie to mají, tak jim to pojďte sebrat. Pojďte vzít tady tu 4. Jo. Tam je golem, vemte toho golema, někdo. Sladis, běž ber golema. No musíme to dobít, že jo, musíme vymlátit odtud a udržet to. Zabijeme golema, zapte toho golema. To má 36 milionů HP. Ne, zapte hráče, na golem serte, zabijte hráče, ať ho odtud vybijem. Musíme tam přebrat tu vlajku a pak můžeš asi golema používat. Tu je hráčov. Co to na mě zmrdí? Pojďte, dáváme jim. Ambus, heal mě! Ty vole, kámo. Zkuste zabrat někde tu vlajku. Zabírám, ale já tady mám kolem sebe hráče. No. Bych potřeboval to vyčistit tady. A oni padají z toho pointu. Mrtveš, kde červený. Přistal na mě golem. To máme taky, no. Jsem blbá, že je hodně blízko toho pointu, že to bude mydlit pořád. Já bych potřeboval tu... Jdem na jedničku? Já bych šel možná tu jedničku, no, začal chodit. Dobrá, to jdeme. Ne, au. Kde se grupneme, ale? Jsme teďka zase tady všude možně. No, před jedničkou na sever. Dobrá, takže prostě run k jedničce nějak. Tak jo, já jsem z nějakého důvodu. Ta jednička je tam nahoře, ale ne? Jo. Tam je taky, na jedničce je živo, hodně živo. Jo? Tak pojďte tady... Dvojka, hele, dvojka je prázdná, tady jsou 3 lidi. Pojďte dvojku.
No, ty mystici, jak nás líbili, tak jsou v radě, no. Ne, počkej, to jsou jenom... mají obsazený. Tak zaberte No, dvojku, vykliďte to tady, u té dvojky kolem. Všechno vy zabíjejte. Já musel schodit. Všechny pošlete do village. Já už přebírám vlajku, jo? To zkusíme. Jo, Já už jsem ji přebral. Teď už to mám. No, co to znamená teďka? Něco channeluje těžce. Bacha okolo. Bacha. Jdou nás. Dobře jsem to zabugoval teďko. On se někdo spamne jako ten No, golem. jdou nás hodně nás jdou. To byl ten zbytek guildy, co tady chyběl. No někde u vlajky, jo? Máme tady resurrect, okamžitě resujte se. Au. Ne na dlouho. To dáme, to ubráníme. No ne, nějaká skupina nebude to, mimochodem. Ten šel trochu pozdě. A pozdě. Tak co, už to zase zabrali? Jo. Jo. Zabíraj to. Tak nechcete jít zkusit jít dovnitř a přes tu levou stranu? Jako můžem to zkusit, no, Tím ale kanálem, tam já se tam nedostane, navedu. nedostane se tam každej, no. Tak si neskutíme to přebrat ještě. Já bych zkusil ještě tu jedničku přebrat. Dvojku. Tady jich je moc. Jak je jednička, jak tam je marka od Sladise, tak bych zkusil. OK, tak jdem na jedničku. Tak nefajtěte tu dvojku, pojďme na tu jedničku. Ale my jsme tady v té bombě. Že ona je nahoře, že jo, tam máš high Jo, tady je tady je hook. I z druhé strany je. Au, někdo do mě jde? Utíkají, no. To je dobrý. No, nevím. Dost možná, že už mají obsazený vnitřek, takže to Já tady si myslím, nepotřebujou. no, že to Hele, tamhle na levé straně hradeb je golem, můžeme se přes něj huknout nahoru. Na levé straně? No, jakoby před náma směrem. Jo, vidím. Ale berete si to furt navzájem. Jo, už jsem viděl, sorry. Mých je hodně, ale na... Golem se ale teďka dává dolů. Jo. A odchází. A levou stranou je to zničený, ne? Není, ale můžeme tam jít jako skrz skrz ty... Ale jsou tam typci, jak jdeme je? Velká grupa. Je jich hodně. Asi víc. Plošně nějaký, pojďte. Kušář a pojď točení, jo. Doháje. Kušář. Jeden kušař, jo? Kuchař. Kuchař. Ten týpek necíp, vole, chápete to? Typni ty čupko. Bambus, máš FPSK nebo ne? Nemám životy, jo. Pušujte, vedeme. Já tam jdu, vole, najdu. Kurva. Ne, něco mě úplně vyplo zle. Hele, moc jich tam není, je tam za rohem třeba 20, jako. U nás už je taky půlka, ale že jo? Ani ne. Tam nemůžete dát ten waypoint, ten port? Už jde další skupina, vydržte tam. Jdeme. Záda jsou další, jo. Jdeme strašně rozvítaný teďkon. Paráda. Ale Někdo obsadil tu jedničku. Někdo obsadil tu jedničku. Tady ten bere někdo toho golema? Toho golema bychom mohli, no. Na golema máš Ne, tady moc lidí, to je blbý. Cože? No, se zničil ten Golem golem. umřel, no. No, ale tak už vidím. Když se Ale musíme podíváte dobrat tu jedničku, jdem za jedničku a spawnout si svýho golema. Ty kráso, tak teď jsem dal brutální Když se kill. podíváte do hradu, tak vlastně toto obsazení těch waypointů už tam vevnitř jsou rozdělené ty lucenty. Aha. Vidím, že Bacon Lovers teďka zabrali. Pojďte zabrat jedničku. A spawnout si svýho golema. No jo, fakt že jo. Se nedostaneme ani dovnitř. Máme ještě... Ale jako hustý, fakt je to mrda. A hlavně to jde docela hladce, já jsem čekal, že to bude sekat, jak si vidět. Já jsem taky čekal, ale jako... A ono to jde úplně v pohodě. Bacon No, mají tady, dvě, tady je Battle Carriers Stone, to je co? Tomu podle toho, jako, který šitor asi se použije, tak podle toho se vyvolá typ golema.
Jo. Jako dvojka je taky prázdná, no. Někde to zaberte. A jednička je naše, ne? Nemám ten kamen. Máte ty kameny od vás, Guild Leader? Ne. Já je No. mám, tak já to zaberu a zkusím to spawnout. Abych to taky zabral, ale bohužel nemám rád. No a teďka ale nevím, kde mám možnost. A jak to zaberte, i to, tady je ten Bacha, běží který zleva. Sealstone, jo? Tak tady to musíš pak sledovat, jestli tady zabrat. No dobrý. Kde tady? Už máme toho. Jo, tak já jsem Okej. mně se povedlo proměnit v golema, tak můžete na mě naskákat. Kde jsi? Soulus, vole. Pojďte na mě, ne, ty vole. Šup. Jsi schopnej, musí Červenej! Černý pas. Bacha, je- Mně se to seká hrozně. Teď jsme tady rozbili. Rinexi, naskoč. Já si. Ivane, naskoč. Ciky, dělej, pojď. Jo, bacha, bacha. Bacha, jo, skoučil tam i Kolečko červený, dávajte. jo. Jo. Třeba jsem dostal za 2000. Pojď k hradbě, ať můžem na ní. Ne, ty vole, kam jdeš? Jasně. Co to? No, dobrý, zvedni nás nahoru, nahoru. Jo, ne, počkej, zůstalo takhle. vzduchu? Pardon, Nahoru, pardon, pardon. A pojďte, běžte. Yes. A neskákejte rovnou dolů. Kam teď? Jdeme tu hore, zostaň. Jo. Chvíli. Ty vole, ten mazet. To je A masakr. Solus, ne. ty zostaneš tam, či čo? Jo, já to tady... Pojďte za náma čistit, jsou tu 2 hráči. Počkej, já... Nice. A teďka Tohle je waypoint. ty vás skočím dolů a hodím rotaci, jo. Tady by to chtělo tu resurrection nebo summon gateu teďka. Já Se dostat dovnitř. zkusím to, no. Projít. Tak jo, tak jsem tam zabil pár lidí. Radši jsem utek. Vláda. A ono Ale mi to, jako- nepustí mě to dovnitř, no, nepustí mě to. Ne. A henty to mají nějaký guildy port spravený. Jo, už tam mají summony, no. Máme taky, jo. Bylo dobrý. Tak co? Ale Já já bych vůbec. skočil, někdo. skočte tady na té levé straně dolů a tam je pojďte začít masit prostě. Pozor, jedna nám Co? dostal. Počkej, ty červený, já jdu s nima pryč, já tady nebudu to. Jdem na ně. Jako jdem na ně, Šup dolů, pojďte. šup dolů. Jdeme na ně, za šampon na Je ně. jich málo. Bacha, Nad náma na ploší nás. střechách. Oni na mě skáčou, já s nima jdu pryč. Na ty Healujte, střechách. plošné healy dávejte. Jo, Ne, oni jsou nad no. náma, bekl bych to dolů. Jako. Ona jen jde zničit, jo, ta brána. Mám 9 kilů, ty pičo, jsem ničitel. To je strašně rozdělený, pojďte do té uličky zbytek, co tam nejste. Ale jako tady nás můžou vymasit uličkama, ale jo, asi dobrý. Ne, pojďte na ty střechy. Nahnat je. Ale bambusáci, držte se u mě, ať vás můžu plošně healovat. Tam má 95 milionů HPček, jo. Já Ty, máš jaké trady? Ne, asi. Proč mě to seká v těch texturách? Ale tady máme pojďte teda přes ten zabrat. barák, co je tam, na úplně u hradby, naskákejte za mnou, tady nahoru. Samozřejmě- Sorry, ale já jsem stekla v texturách, já se nemůžu dostat z textury. Přeskákejte, přelejte, tady jsou pod náma 4 To se špatně normálně. Summoning gate je obsazená. No, tak pojďme. Kam já jsem spadl. Dole. Tam jsou v rohu, pod tou věží. Nechceme obsadit ten point? Dole, Musel pojďte. bych obsadit, no, taky. Není jich tady moc. Jsem se propadl v textuře. Celo si komáš na zádech? No, samý červený, to jo. Hoďte nějaký pin nebo něco i na mapu, který, bo ten jako... Jsou tu dva, Ale- že jo, poblíž nás. Já to schválně nejdu to. To tam barví. Ale Já ten point teda nevidím, který máme zabrat. pojďte, no tam před náma je point. Já umřu, nechte mě být, ty kurvy. Jo, tady, jasně. Jak se za váma dostanu, když jsem musela vyportit kvůli texturám? Co se nedostanu do toho? Všechno, no, zkusí doběhnout. Je na ní tady ten port ještě? Není tady nahoru? Jo, by to být respawn, jestli ho nezničili.
už není. Oni jsou v tom baráku, jo, bacha tady. Jo. Letím s váma, to je Šelmo Kelly. Mezi náma je tady jeden. No, respawn tady pořád je. Ty vole, to je hrozný. Jo, oni tam Možná to je totiž, respawn point. tam je totiž ten, pod náma je východ katakomb. Takže tohle je taková blbá pozice. A tady to před náma bychom měli vzít přímo, co tady je. Jo, právě. Ten tady nahoře. Resistance, Privilege Zone, Erne, Gates. Přímo před náma to je. Tady, není jich tam moc. Ne, normálně to je, normálně z high groundu je... Jo, ale počkej na ostatní. Au. Kámo, to tam neslítnu z toho, protože to... Tam jdu zezadu do těch hradeb. Dost. Kámo. Ale máme tady high ground, my je musíme odsud jako mydlit. Ale je jich tady jako hodně vzadu. Zase zleva jdou, jo? U hradeb. Ale pojďte nahoru všichni, vůbec nebuďte dole. A vzadu na tom nádvoříčku, za náma jich je jako asi 50. Ježišmarja. A je to tady. Ale tady u toho spawnu už je jich jako 5 asi. A tam jsou Renegades, koukám. No ale můžeme zabít, ne? Ne, ten Čechnej. Ale pojďte do nich, já tady budu čekat. Pojďte, vole. Pojďte ty kurvy. Někdo zabírejte ten stone, zabírej ten stone. Já tam nejsem, já jsem mrtvej, takže dobíhám, že jo, do hradu. Tak někdo, kdo má privilege. Jo, hajzlu. Zabírám. A healujte, hažte plošné healy na zem. Do prdele. Mám stůl. Aspoň čas jsem jich odtáhl. Ty textury to nepobírají, no. Už se do hradu nedostanete ani náhodou. Do hradu se dostat dá. Jo, jsem v hradu, dostaneš se. A brána se uvolnila, jo, všichni se snaží naběhnout dovnitř, takže už se to tam nemydlí. Ale za bránou už se to mydlí. Dostaneš se tam doseka za těma golemama je tam teďka za to. Můžete hodit další Resurrection? Nemůžem, cooldown. A počkej, Resurrection a Waypoint jsou vlastně už na cooldown. Asi by to chtělo se to, že? Regroup. No, regroup. Jsou všichni mrtví. Nalevo od hradeb k 15 minut. Pojďte nalevo od hradeb, no. Oni to mají vychytaný, oni postaví golema do brány a neprojdeš, protože tě to zabije, jak tam budeš chtít projít. Ne, projdeš. To je ten nejmenší problém, jako. Problém nastává 20 metrů za bránou, no. Jede tady zase ta plošina. Plošina, skočit Tak nahoru a hodit na vrtulu, Spawnem si svojí? Na jedničce. To fajtuju. To je jenom, že Nezabíjaj, nefajtuj. To neproběhne, to dá. Musím to přebírat. Zajímavý. Ale jiný respawn. Jo, a my máme ten. No. Viděl jsem Sladisovou smrt. Jo. No. A teď jsem viděl svoji smrt. Spawnem si dalšího golema, nebo... Asi bude muset. Jo, no. Tak ale nějakého fightera. To jde tady, nebo tamhle dole u té vlajky? Nevím, jako to vlastně. Jdu k vlajce, pojďte se mnou, tady dolů k té vlajce. Pár lidí tu je, no, bude muset fajtit. Co, jako bude vlajku, nebo co dělá to? Ne, chci Gill leader. Zabírám to. No, zkusíme jít z té levé strany zase? Nebo chcete přes golema? Ne, z té levý bych to vzal asi ne. Je to zabraný, ale nevím, jak spawnout toho golema. No, tady se musí... Tady se objeví kámen, no. Tady se objeví kámen. Bacha už běží na nás nabíjí. Zprava. Musíme to chvíli defovat, no. V zádech máme jednoho osamoceného, zapte to kurvou. Taky. Google. Tak. Po schodech jdou, po schodech. Ale no, to nezabijem, ty to má 105 milionů HP.
Má raketu, no. Vrchní vlajku obsazují jedničku. Už tam běžím. A jich to docela dost, pojďte tamto. Mhm. Adam zpátky dolů, jo? K té vlajce. Zaberte to, nebo? Ta jednička není, jo, to jasný, dobrý. A už jsme gruplí, tak co? Když kolem nejde. Pojďte doleva. Ale budou další kolem. Podél hrade, pojďte. Tady ale lidí. Tady je lidí, no. No to zapte. No je jich víc než nás, že jo, to. Jde moc lidí tím prostředkem, kolik jich tam běží. Já tady kempím vevnitř. 18 kg, 46 asistů. Vajpujeme, ale. Jo, já myslím, že je dobře dáváme. Jo. Půjďte ty kurvy. No já tím schoří konzole. Jo. Pardon, kluci, pardon. Už se dymí. Já to tam... Prý, já to tam Tady pustím. máme ten... Armored Silverstone, když tak. Je tam golem. Pojďte kolem hrade, Jo, je tady golem. pušujte kolem hrade. Už jde nám to, ty vole. Dobrý trénink. Já mám golema. 50 kilů. Sorry, kluci. Tam jako Pivo, co to tam asi je? nemá cenu, ale tady. Máme golema. Ty piču, co to tam je nahoře, ty vole? Jaká skřiták, jo, co to kurva bylo. Bekujte, ať si vyhážou spely. Jo, to pryč, ty vole, tam je grup nebo totální. Jenom zapte ty opozdílte jste přímo v té bráně. Ty vole, oni mají tady golema, no, hned. Ty utíkej do té brány s tím golemem. Jo, běžím. Ale tady můžete dolů, jo, mimochodem, tady. A zkus tam něco urvat. Tady se dá jít dolů, jo? Ten, kdo máte port, můžete jít tu. Kanalizaci, no, ale tam chcípneš vnitř hned se tam. Jo, jich tam moc, jo? Jdou nám na dvojku na vlajku. A moc jich je. Jdu spavnout golema, no. Pojďte na vlajku, na dvojku. OK, to bekněte. Bekujem. Je to jo. Ty bráně, co to je? Dobrý fight. Sladí se ten golem? Jo. A jaký golem? Golem nosič? Nosič, no. To je masakr. A nevypadá, že bys měl něco na sobě. Tak jdem nahoru. Strašně dobrý, to je bláznivé. No chtělo by to o 100 FPS víc, ale v pohodě, no. Ale navrhuju skočit přes hradbu a zabrat hned to, co tady vidíme hnedka přímo za brán. Zatím. Máme poslední 9 minut. Myslím, že ale ten golem nám to dovolí. Je tam ten golem u toho tak trošku, no. Zavte ty lidi, co jsou tady na hradbě. Nahoru. Já bych rád, sorry. Nahoru. Ty to tady jsou hnedka nahoru, teďka tady napravo jsou, jo? Hnedka běžte po nich. Ale tak fandíme ti hezky, ne? Jdou vám dozad, pozor, přeze mě. Já jdu pryč, ať vám tam nejdou. Jdem přes ty schody, nebo? Ne, přeze mě skáčou, já jdu pryč. Ještě vydrž. Ještě tam máš lidi. Nikdy nevyloží všechny tímto způsobem. Dobrý, asi už všichni, ne? Já se spadl. Nahoru. OK, pojďte, tam je ten golem, to nemá cenu, pojďte doleva. Na tu zadní levou. Na tu zadní levou, přesně, pojďte doleva, všichni doleva. Okay. No, s tím golemem se nedostaneš. Pojďte dolů a přímo k tomu, běžte rovně tady po nádvoří, skoro nikdo tam není, jenom tak 10 lidí. Ne, tyhle, nikdo tu není, pojďte, zaberte to. No, nahoře je ty. Jsou nahoře, to nevadí. Tak tank nějaký to zabírá a my jsme prostě tady schovaní za rohem. Můžu zabírat. To může asi zase jenom advizor. Advizor je proměněný v golema, neví jak z něj Ne, můžou všichni. Někdo to zabírejte. Nejlepší je zezadu to zabrat. Tady nahoře jdou, teď po schodech. Tyhle, tady není nikdo. Ne, tam už je napsaný can loot anymore. Jakože už to nejde, jo? Ne, už to je vybraný. Nejde. Západní nedá si zase.
či jako? Ne, Dobře, to už pojďte nahoru, oni tam vychcípali, Jo, pojďte nahoru je po vybraný, schodech. no. Ty vole. Plošněte ty kurvy. Konečně se to dostali na prázdné. Ukáž pak je to, jo? Hladní systém golem, jo? Jo, ta je prázdná, no, ta přední je plná a ty další dvě jsou taky. Ještě plné. Všechny jsou plné kromě tyhle. Jo, dobře nás tam vyčistili. To se nedalo prést. Ty vole, Slady jsi měl zábavu postaráno. Já jsem si tam dal třeba teďka 8 kg. Celus jak to tam pleská. Ne. Sladis tam furt běhá, ty jo. A teďka si představte, jak by se nám dařilo, akorát bychom tady měli doopravdy ještě ty další ty dvě aliance, ty vole, dokázali se... No. Ale tohle by se mělo pro příště asi vyřešit. Zasnažte se trošku, ti co to tady vedete, jo? Tady na rádu, to vedení. Tak oni ty aliance taky leftly dneska hned před tím siegem, že jo? No taky byste jim měli byste jim napsat, že jsou pěkně nevybíravé kurvy. Hele, my tady máme i golema našeho. No jasně. No, teď jo. Tak běž dovnitř, ne? Tyhle, Já to nejde, já to nemůžu. Mě to tam nepustí. Nemůžeš? Ne, mě to tam nepustí. A ježíš, Takže můžeme čistit lidi u brány, no. To je blbý, ty. Jakože ne, Nebo? musí to jít, když tam mají golema kurva vevnitř. Ale oni mají jiného. Jo, ono je to zpomalený takhle. Aha, OK, Tak dobrý, no. zabíjejí ty lidi, co běhají dovnitř aspoň. Jo, teď jo, já se snažím. A já to tady Musíme ucpu, to aby tam zkusit. neprošel další golem. Farmy to tam jsou. Já si farma nesmí stát. Střílejte na ně z vrchu. No, takže... Solus, jak jsi předtím vyskočil z toho golema? Já jsem úplně Ale nesmrtelný. samo, potom ono to nějaký čas omezený asi, no. Mně se to jako nepovedlo nějak. Možná Ty tím, jsi to tam dobře ucpal, to je úplně Jo, zašpuntoval, no. No po těch schodech, nebo Já jako je nás tu dost, uspěším do tak... školního sálu, nevím co vy. To jsou kůžky, Jak vole. dostal tam, pane bože. a To je můžete fakt zkusit, hodně o tom Giru, on tam přišel teďka ten kušišník a nic mi neudělal. Roztačil se, no. Aha, tady tu levou ty jsi dal vlajku nějaký hned. golem jako prešel přes tebe. Já to hraju hlavně takhle poprvé v tom, ono to šlo fakt pomalu přes ty hradby, nebo jako. Zdár lidi. To tam asi jdem dolů za sousem, tam je... Rádio je síč, ty vole. Může, vole. No, Že 5 si minut. něco- 5 minut poslední. Myslím si, že ne. 12 vteřin do konce. No, tak to asi nic, to už maximálně nazbírat nějaké killy. Ne, 5 minut je dokonce. 5 minut je do konce. 5 minut. Můžeme pilíř, ten co je Jo, hned za těma hradbama, můžete zkusit sebrat. Ten půjde. Next pilír, no, teďkon by měl jít zabrat. Ale tady je strašně lidí a já už Sladíš je uvolněn do služby. jsem Jsem uvolněný. volný. Bambus, běhám tu za tebou. Ale už děláme jenom takový jako bordel mi přijde. No. Mně se jako zasekla kamera, já se nemůžu hejbat vůbec, to je super. To se mi stalo taky, musíš Ale to se mi taky a lognout. Jo, relognout. Tak to je docela dobrý, že to vlastně ty to jak kdyby nevyžereš celý, že musíš čekat, až to kapneš, ale že vyloženě tím, že jsi to kapl, tak ono to saješ prostě. Jo, No, jo. každých 5 Toho. minut bylo to tam napsaný. Teďka jsou jako celkem vyvajpovaní dole, by the way, jo? Nevím. No, ale být nahoře taky. Nechci jít. Budeme zase muset regroupnout. Tady mám někoho pro tebe. Já musel. Pojďme Já tam viděl tu skupinu těch lidí, jak se tam poslal ten fireball, nebo. Hele, dvojka je úplně volná, je tady golem. No, dvojka je tak na půl, jako no, volná. Tyjo, to No, je dobrý, přehnaný. nechte mě, kurva, nechte mě. To je dobrý, že ty se prostě můžeš schovat v tom davu a málo kdo tebe jde. Já jsem se teďka schoval ve městě a teď jen tak stojím a pozoruju situaci. Pozoruješ, co se děje. Jako fakt mám normálně výhled, jsem tady za stánkem, nikdo o mě neví. To tam prodáváš, To kebab. prodá. Kebab voleno, jasně. Já jsem taky kempel, vždycky jsem vykouknul, dal jsem tam ten Tak ho pojedu plošťák. a zase se schovám. To jsem taky dělal, to je pétka. Tak tohle bolelo. Chtělo by to tu dvojku, no, kapnout ještě, aspoň, aby nám to aspoň jednou píchlo.
Ten golem je tam problém, to toho golema aspoň, ne? Vždycky. 3 kily, no. Dostaneme nějaké pointy i za toho golema, když ho zabijem? Ty vole, 3 Tak pojďme to obsadit aspoň, jo, tak aspoň něco bude. Ve 3/4 zabírání byl. Zabili mě tam. Škoda. Bude jsme dobrý gear, miss. Ty první mají 2,5 tisíce kilů. Pičo. To jsem třeba na 40 kilech, to jde docela dobře. Ale my máme skoro 300, jako není to, že... Máme 300. Kolik máš? Máme 275 kg a já z toho mám 75. 21 kg 57 asistů. 41 zatím. Máte někdo místo v partě? Mám 19 kg a 66 asistů, no, dá se na healera. – 90 kg, jo? Kdo? Nebo já jsem nerozuměl, kolik jsi měl za healera? Ne, že mám 20 kg a 68 asistů. Jo, dobrý. Tak tam se dočí počítají i ty naše smrtě, víš, jako. To zabírá to někdo? Zabrali jste to? Ne. Jsem toho zabil vždycky. Máme problém ten golem, no, trochu. Ten to tam čistí. Teď ten golem by prakticky nic neměl dělat, ten skákací, ne? Úplně s tebou ti mrtvý nesouhlasí, jestli bych řekl. To vás čistí ty hráči. Je pryč, golem je pryč, běžte to zabrat. Tam vůbec ještě něco. No já myslím, že tam ještě něco je. Jo, je tam 6000, tyba. Rychlo. Poslední 40 vteřin. Jo, tak teď jsem dostal dobrý nářez, ale máte to, ne? Ne. Jo? Jo, má i to Ape, no. Máme to. Přebarvujou. Držte to! Takže zapte to. Zapte tam ty svině. Pošlete do village. Tohle ten je nesmrtelný, čunda. To já jsem furt v rootu. Že se vylečil, tak 10 vteřin to končí, jo? Tak když to udržíme, tak možná Držte to! Držte to! Musíte jim to překazit, jeden to tam přepisuje. Yes, zrušil jsem mu to. Držte to! Ne, už to přepsal. Nepřepsal. Hovno. Jasně. Ne. Nepřepsal to! Yes! Prepsal či ne? Ne, máme 4000. Ne. 4000 lucentů a 141 milionů. Lucentů a 141 mega. Ty krávo. Ty krávo, pěkný. Posledné sekundy. Ty krávo. Tak pěkný, no. Jako dobré příště. Ale my jsme to obsadili ten pilíř, my to máme všechny. Jo. Je náš? Akorát, jak vidím, není to asi alianční, je to gildovní. Je to je gildovní, no. Ale máme ho, ty vole. To je hustý, no. Dobře, doprajeme to našim spolubojovníkům, že jo? GG. V rámci toho, jako je to docela jako špatně, že tam jako, víš co, jako s aliencema běháš, prostě děláš to, ale může to dostat jenom ta gilda. Proto to líbili tam ty dva hráči, jo. No asi jo. Tak snad se jim to vyplatilo. Jinak jsme byli 18. v poradí. 17, ne? My 17, my 18. O 1 kill. Ty vole. Dobré. Ty vole, hočky, na to, že nás jak máku. Hele, já jsem z pozice 650 nebo 680 jako v tom globálu jako kill records, tak jsem 318. Co se tam dal skoro 100 kg prostě. Jo no. Hoši, tak tohle to bylo hodně GG. To jo, no. Dobré, jo. Na závěr super. A kolik jste dostali těch goldů? 141 mega. A kolik to vychází na kolik vám to vychází na osobu? To se musím podívat, ale ne, to vám to hned řeknu. To vidí. A když se to rozdělí. To se může rozdělit hnedka, že jo? A je to, když dáte guildu, tak je tam distribution a profit distribution. To tam ještě není. To tam není. No to tam není, tam jenom tax, no.
A tak Sič, doufám, že Sič kluci- tam doufám, není. že kluci nejste zklamaný, patříte k nám, my vás máme rádi. Ne, v pohodě. Ne. Já jsem si udělal build, Dave má zkušenost. na kterým jsem trpěl, že jsem prostě switchil. A nakonec v tom siegeu to byla prdel jak svině prostě s tím lukem a kuší. Já jsem si to užil jak svině, takže. Ale ještě tady tomuhle tomu, já jsem nějak četl, že teďka nevím, jestli to je už, ne, tady to asi nebude, ale na Koreji to udělali, že tam se to dá právě i v té alianci nějak zohlednit, jako jo, ten loot, jako tady z toho. Hmm. Jo, Ale takže já to by tam, to mělo přijít určitě, jo. já to tam jako nevidím v té distribuci Nikdo to zatím. nevidí, no. Není to tam, no. To možná Jako právě jestli ještě tam- jestli možná tam se to samozřejmě rozdělí něco mezi tam všechny, že jo? Zapomněli nějak zaplatit. Já ani třeba ještě, co jsme byli tu tax delivery, tak já to taky Ale padli nemůžu. jsme na 18. místo, no. Ale tak třeba to může jenom Knight, že jo, jako velký šéf. Jo, je to Ty možný, si- no. Ale ty si jsou levy screenu, kdo tady na Discordu všechno je, vole, co to pak nerozházíme. To tam je tam vypsaný. Hele, to i v tom tax delivery, tak já vidím, že tam bylo prostě 13 lidí a kdo tam byl a kdo tam nebyl. Jo, takže to je úplně v tam pohodě. můžeš zakliknout počet, že jo, že to přesně. dáš jenom participantům. No, jenom tím, co tam byli reálně, že jo. No, ještě no. To tam je jako všechno vidět. No ale tak možná se to nějak propíšem do aliance. Jak se vám teďka líbí ten Stogar Castle, jako ty rozbitý hradby, to vypadá pěkně, že? Dobré, s tím golem. Podívat. Jdu teď podívat, jo. no. Bělý prostě, ty vole. Já jsem 50 guild tam bylo. měl celou dobu třeba jako 90 FPS, takže jako docela dobrý. Jo, mají to Jo, ano, mají to dobře udělané, jo. Jako vůbec to nepadalo, no. Já jen měl 30, no. To bylo tak skvělý, ty vole, tak skvělý. Ty vole, s tom Guard Castle na sračku. Toto jako přemýšlel jsem, že switchnu na mága, ale seru na to. Ne, to Ale jsou nevím, či zpátky ty dobrý. líně. To je Ta víc- zpátky? Ta výzdoba dýněvá. Jo tak. No, to se asi Přestaň jako takhle křičet. trochu nepovedlo, no, ale tak to vždycky jde. Ale to je dobrý Nekři. právě, No ale jinak teda rozbitej oficiálně. No ale oficiálně díky se za to akci, podle mě mezím. nedobilo. Podle mě se to nedobilo. Díky. Ne, mají ho. Díky, Je to čus, vidět, čus. že jsou na vlajkách všude. Čus. Ale díky za Čau, účast, No. za pomoc teda a čau. Šerouš, co, vole, už mi posílal screeny, vole, jak bránili. Tak díky a čau zatím. Taky díky. Čau, Ahoj. Já taky letím tady s tím, tak zatím. Jouko lidi. Jasný, hele, díky, čau. Ahoj. Počkat, Solu si to znamená,